No to je tady práci, mi ho jdu akurát, to tady ještě je dobrý. A to je ještě můj duo prťák nový? Ano? Novíčku. Čau čau, chceš duo? Jasný, můžem. Jseš dobrý? Ne, tak ale jo. S tebou. Ty jdeš ADCčka, že jo? Jo. Mám nápad. Takže dámy a pánové, investuji 100 korun českých do League of Legends. Počkejte se na co. Správně. Kupuju Underworld 300 fate. Startuj. Čiže nevíte, jestli existuje nějaká OPGG stránka pro čínský server? Chinese. League of Graphs, tam si navolíš kontinent, ale tam to podle mě není. Tam není Čína, podle mě. U.GG, tam si dáš Korea. Chat Korea není Čína! Ani na UGG není Čína. Protože UGG má právě, to jsem zjistil až nedávno, chat, že UGG má tajný, teda Čína má tajný, jakoby, statistiky. Že to je snažit těžce dohledatelný. Fakt. Takže beru Twisted Fate. Zabonuji, prosím tě, zhrad, děkuji. Ok, chat. Mám příklad toho Twisted Fate, prostě jen tak. YOLO. Pěkně chci vidět. Chat, jakoby upozorňuji vás, že můj Twisted Fate je fakt hodně clean. Ok, takže chlapci, musím nějak vyhrát, kurva. Já nebudu háčet. Jsem smutný, že prohrávám. Ale vím, že to je moje chyba, takže chci vyhrát toho mastera. Proč máme full? Don't please take more AP. Chat, tohle je úplně jiná strategie, ok? Tohle je úplně jiná strategie. Ok, chat, jdeme na to. Twisted Fate, opat. Let's go. Tohle je ten já strategie, ok? Já vám řeknu, v čem tohle počítáče, slovíte. Tato strategie funguje v tom, že my roamujeme na bot. A to je všechno. Mám taky pocit, že nemáme žádný damage týmu, popravdě. Nemáme žádný DPS. Však o tom TF je, ale tohle je úplně něco jiného. Tohle je jakoby, že já jsem vzal takový runy, že když jdu po riveru, level 1, tak mám 400 moment speed. First item, co postavíte, boty. Žádný omega ulče, žádný otazníky, je to prostě secret build. Ale teď, sledujte, jak jsem rychlej. Sledujte, jaký dobíhám. Na rychlost. 400, 3 moment speed. Sledujte, já doběru, sledujte. Let's go! A, kdo se teďka směje? Kdo se teďka směje, chat? Let's fucking go! Já viděl, že to vyjde. Že, ta bomb. Tak, a máme? Level 1, sledujte. Corrupting Potion, boty a kontrolvarda. Fungovala ta strategie, chlapci. Fungovalo to. Tak to pevně farmím, jedním Včkem. Tak, moje pasivka mi teďka dala plus 18 goldů. Chlapci, ten clean dodge, díky tomu žádný moment speed. To se chat. VP. Oh shit, jsem píče. Let's go. Díky tomu, že mám moment speed, jsem utekl. PPP, secret strategie, hoši, secret strategie. Kážu ti, co budu ti? Tážu tu, teď se cítím jak dopa. A díky tomu, jak jsem rychlej, tak je dojdu na linku. Mám 396 moment speed. Hlavně nejintěte, okej? Okay? Soustředujte se pak na mě. Chceš lucky as fuck? Samozřejmě, lucky as fuck. Ježiště. Bože. Leave me alone. Ah, no flash. Let's go. Nice. Jdu back, nebudu riskovat. Tak, chlapci, strategie funguje. 405 moment speed. Top nof. Teďka díky tomu, jak jsme tam šli, tak teďka tam můžeme jít a můžeme, máme free kill. Kom. Sion, go in. A máme free kill. Let's go. To je ono. Je jedno do toho jsme, prostě napušujem hlavně. Teď jsme ho forcnuje a použije teleport. Já bych šel poprvé dive note. Dude, go mid? No, dive him. Kom in. Kom. Ježiš, to je tak. Ty jsi prostě totální retard, to je ten... Actually, můj TFT je hodně clean. Jen ty lidi tady s tím vůbec neumí hrát okolo toho, popravdě. TFT, já jsem řekl TFT, co? Můj TFT je hodně clean, takhle jsem to chtěl říct. Hodně clean. Já bych hrozně rád hrál TFT, protože to je champ, který když prostě jste chytrý hráč, tak to prostě vyhrajete každou hru. Jenomže je problém, že TF za TF nikdy nepodáte solo. Neřekl jsem TFT, čet, zjáte se mě čuráka! Já jsem básný. Čet, asi vím, co říkám, ne, kurva. Samozřejmě můžete mít 500 IQ, ale Rengarha prostě nikdy neporazíte, když má 3 killy. Klipy, čet, to neklipněte nové, když jsem řekl TFT. Říkám TF, tak schválně. Já bych hrozně rád hrál TFT, protože to je... Co ti jebe? To co je za fotomodáž pojebanou? To jak se to tak rychle stíli vyeditovat, chat?
My team so bad! Prosím, hoši, to je taky jednoduchý. Nejlepší na světě je tady ta hra. And people still can play it. Jasné, prosím, Leon. OK, open mid. First to that ZX, bohužel nemí to prostě. Nebyl jsi lucky, no HP. Protože to není lucky, kurva. Nic jako lucky neexistuje. Tak. No, dostal jsem všechno, co se dalo, ale bohužel... Musím se přiznat, ten drakan je... Double lift. Důležité je, že to podajeme bylo vrf, že jo, v kočích. Nebylo to vrf, ano. Double lift tady ADC. To snad nekikne. Ty jsi jak vzdělaný. Let's go. Utíkej. OK. Let's go. Tohle je asi první Lilia, kterou mám u sebe v týmu a není úplně hovnu. Nebo celkově ze všech Lilií, co jsem kdy měl in game. Prosím, krabe, spomni se rychle, prosím. Než mi vyprší kart. Pečurák. Lichbane nebo Magize? Asi prostě ten Magize. Wow, ta Lilia actually to umí. Krása, 301. Ty byste tvoje není dost tak špatný čemp, jak jsem si myslel popravdě. Já jsem ho vždycky měl za takovou stračku čempa popravdě, vždycky. Ty nejsi moc komunikativní, že ne? Úplně ne, no. Trošku mám Earl gangy. Aha, tohle je jako by tudíž první věta, co jsi řekl za 17 minut. To je možný, no. Aha, ono to je duo? No jako by duo s Ezreal, že jo, ale moc toho nenomluví. Já ani nevím, to je kurva. Jak jsi mě pozval? Když jsi byl na streamu? Jasný. Výborně. Tak, mám Lichbane, teď jsem turbo strong. Boom. 476 movement speed. Teďka tady postavím tohle, ok? This item. This, rapid fire cannon. OK. Nebych vyjebal solo. Jedna v jedna? To byl flash na flex. To byl flash na flex, jenom. Bych mu prostě ukázal, jak jsem frajer. Počkej, proč se nezajde toho draka do píče? Drake? Šimpanzis? Kdyby máš flash, tak zabiješ toho? Zixe, ale já potřebuju... Já... Chat. Škr flex. Poprosím š jako... Škr. Rozumíte, to je pro mě priorita. Ne killy. Ty jako popravdě jsem mu docela najebal tomu Rengarovi. Co si budem? Koupím si tohle teďka. A teďka budu být úplně silný. Ano. Pěkně silný basic. Protože zase teďka Bčko mi dá do basicu plus 400 damage. Tohle mi dá plus 80 damage. Ečko mi dá plus 200 damage. A Lich Bane mi dá plus 200 damage. Holy shit. Rovná se, vymrdaná prdel, seš v hovnech. Počkám si na její ultinu. Je to není potřeba. Ten moment speed! Holy shit! Dobrý. Čet, asi budu dát 300 tvej častěji. Můj extrémně velký intelektuál, 200 plus IQ, nemám šanci prohrát. Teď sledujte chat. Ten range! And he's dead. Tady má někde ten týpek? Ne, aha. Už mi dá info, kurá. Nula damage, ještě použil tohle jebivá. Já jsem ubral celá litr. Are you crazy? Ježiši, iron chat. Sleduj ten damage, odtud je ty. What the f? Sleduj. Jo, nula damage, jo. Fucking iron chat. Ok, let's go. Oh, kurva. Mám jí! Kurva! Prosím! Dobrý. PK Endis? Pane, stun. Stun na milion range. Tak, tomu není nic neberu, protože to je tank, takže to je kapitální. Tak. OK. Jo, nikdy nezabijeme, je to tank. I když má 0,7, je to tank, to je úplně irrelevantní. Prostě tank je tank, když má 0,7. Ale zajímavý je, že třeba Assassin, když má 0,7, tak bere 0. Někdyž je tank, když má 0,7, tak je furt tank. Jenom to je Endnote, oni se furt snaží.
Počkej, tohle je takové strategické noob přes basic. A let's go! GG. GG.